Stuarte, ty jsi uvařil? Co když jsem to byl já? Jsou tu jen 3 lidi a stejně bych tě typla až jako 5. To bude ráž. Vy se usaďte, já tam dojdu. Dejte si chleba, dokud je teplý. Je jako komorník. Mít bed oblek byl bych jako Bruce Wayne. Ty máš bed oblek. To je pyžamo, nemá kápy. Ahoj, Ráži. Ahoj, Stuarte, co ty tu děláš? No, už tu zase bydlím. Vědí to Howard a Bernadette? Nebo si jako ta vačice zalezlá do zdi? Já to věděl. Sheldon změnil heslo. Jak to víš? No, síť se totiž jmenuje mám vás v hrsti, takže... Buď je to Sheldon nebo Gargamel ze Šmoulů. Hej mi, dones pantenol, někdo se nám tady napálil. Dobrá? Jak chceš? Dobrá, jak chceš. To by měl být název tvé autobiografie. Napálení 2. stupně. Mám pantenol, kdo ho chce? Ještě, že jsi tak roztomilá. Četl jsem v odborném časopise, že se novopečeným rodičům hodí resuscitační kurz. Jo, na něj se taky chystáme. Jo, já znám jednoho instruktora, který dochází domů. To by bylo fajn. Zavolám mu. Když jsem spal na pláži, myslel si, že jsem mrtvý.